vzorek, připevníme to tady a pomocí míchací stanice, hromady flašek s různýma plynama, tohle je systém, který používáme pro charakterizaci nebo pro studium katalyzátorů na denox pro diesel. Jo, takže my tady namícháme umělej výfukový plyn z dieselu a potom zjišťujeme teplotní charakteristiky a reaktivitu tohle z toho materiálu. Takže sem nám běží výfuk, tady mám katalyzátor a potom potřebuji analyzovat, co mi z toho leze. Tak zaprvé potřebuji zjistit, jestli jsem zlikvidoval oxidy dusíku nebo ne, tak to se dá dělat relativně jednoduchým analyzátorem, ale důležitý je, že musíme udělat komplexní analýzu, co nám z toho všechno vylejzá i v relativně malých množstvích. Takže jsou systémy, které vám krásně zlikvidují oxid dusíku, akorát když z toho oxidu dusíku začnou dělat kyanovodík, tak to není nejlepší materiál. Jo? I když toho kyanovodíku bude málo, a jako vypadá to jako úžasný for, ale už jsme to tady opravdu měli. Jo? Takže musíte zjistit velmi detailně, co všechno vám vyleze z toho navrch. Pro většinu chemické analýzy, nebo analýzy chemických procesů, a je to chromatograf. Tohle je plynový chromatograf. Jo, takže prostě já potřebuji perfektně zjistit, jak ten materiál vevnitř vypadá. Chromatografie je základní metoda, která podloží, řekněme, aby jsme rozsypali od sebe jednotlivé molekuly, zjistit, co tam máme. A na zjišťování struktur, hmoty používá chemie řadu různých metod. Tohle, co tady vidíte, je infračervený spektrometr. S tím, že infračervená spektroskopie chemikama je strašně oblíbená, protože jednotlivé funkční skupiny mají své charakteristické vibrace. Je to výrobek japonské firmy Geo. Řádkovací elektronový mikroskop. Písmena LV znamenají možnost nízkého vákua. Normálně totiž se pracuje za vákua celkem vysokého, to znamená asi 10⁴ pascalu. Jestli vám něco říkají tyhle celkem moderní jednotky tlaku. Nízké vákuum tady pak znamená asi 1 až 100 pascalů a jeho možno využít prohlížení biologických vzorků, které obsahují vodu. A ta jinak, kdyby se příliš rychle vypařovala, obraz by hodně ničila. Teď to k tomu principu vlastnímu, abyste věděli, proč by obraz voda ničila. Na to se tady využívá ten detektor obrazu odražených primárních elektronů, a to proto, že tady právě ty pohry nějakého toho materiálu, třeba osely nebo zeolitů, obsahují pory, které jsou zalité epoxidem. Epoxid to je hlavně uhlík s atomovým číslem 6. Tady třeba takhle to vypadá s tou oselí. Nějaké tam mezi těmi úsměvky. Nanometrů podle té úsečky měřítka. Tady už svítí skutečně, že je přístroj ochoten neboli ready k zapnutí. Je to vlákno na žhavit. Asi zbytečně pak ve špatném vláku neníčilo. Je tam ještě z dřívějška podobný takový špálek s tou oselí, špálek epoxidu. Takhle ACB znamená automatický kontrast a jas. To se takhle trochu vylepší ta světlost. A tenhle obraz je při pomalejším skenu už vidíte, jak ten elektronový svazek postupuje takhle po těch řádcích. Princip je asi takový, že tenhle hmotnostní spektrometr slouží hlavně pro analýzu organometalických látek, které se používají jako katalyzátory. A otázka, se kterou přijdou ti syntetici, co ty katalyzátory vyrábějí, je, jestli se jim skutečně podařilo syntetizovat tu správnou látku, kterou chtěli. No, typicky jsou to titanocény, což má nějaký atom titanu a na tom organické ligandy. Takže oni přijdou se vzorkem téhle látky, to se tady zavede sondou do jontového zdroje, zahřeje se na vysokou teplotu a látka se začne přiučit teplo 7.
mi postrká ten vzorek, tak teď nevím. Tak to vlastně jsme tady. No. Jo, vzorek tam přijde tímhle s tím otvorem teda. Tady no. Je to s tím otvorkem, tam vlastně zavede vzorek. Jo, takže to je docela jako taková jemná mechanika, kde vlastně je tam nějaký hodně malinký objem, ve kterém se výpary ty látky vystavějí tomu svazku elektronů. A potom tady z té štěrbiny vychází svazek jontů, ty se urychlí na energii 6 nebo 8 kilo elektronvoltů, čili tam je vlastně vidět 5800 6 kilo elektronvoltů. Tak je vlastně představu množství vzorků. Takže na ty skleněné trubičce na konci nanesený mikroskopický množství nějakého vzorku. Ta problematika toho lidského dechu je zajímavá pro neinvazivní diagnostiku nějakých chorob. Nejdřív bych vám chtěl teda ukázat tady ten přístroj, což je vlastně hmotnostní spektrometr, který funguje na trošku jiném principu než ten velký vedle. Vlastně jste tam měli jsme tři skupiny pacientů. Jedni byli z alergologie a alergologického oddělení a byli to pacienti s sezónní alergickou rýmou a s astmatem, takže zkoušeli jsme hledat rozdíly. Pak byla skupina gastro nemocných, kteří měli buď ulcerózní kolitidu nebo Crohnovou nemoc, je to zánět střev.